Jedním ze způsobů, jak se správně a šetrně chovat k potravinám, je nakupovat jedle sezóny. Máme takzvané sezóny, například sezónu jablek, chřestů, jahod nebo dýní. A právě o dýních se dneska budeme bavit. Dýně má mnoho druhů, například Hokkaido, špagetová dýně, muškátová dýně nebo maslová. To jsou jedlé dýně. A potom máme také okrasné. Dýně jsou bohaté na beta-karoten, což jim dodává oranžovou barvu. A obsahují hned několik vitaminů. Největší a nejtěžší dýně prý vážila 911 kg. Dokážete si to představit? Můžeme ji vypěstovat na všech kontinentech, teda kromě Antarktidy. A můžeme z ní uvařit téměř cokoliv, například upéct s další zeleninou nebo samotnou. Udělat dýňový placičky, anebo udělat dýňový lazáně. Můžeme z ní upít třeba koláč nebo dýňový chleba. A můžeme ji také přidat do dýňovýho risotta, anebo ji udělat na sladko. Třeba džem nebo ji zavařit. Podílte se s námi v komentářích s vašimi dýňovými recepty. A co s dýňovými semínky? Nemusíme je vyhazovat, obsahují spoustu živin. Můžeme je vypláchnout, nechat namočené ve vodě přes noc a potom z nich jde krásně oddělit ta dužina. Stačí je potom upíct a buď je můžeme na jaře zasadit a mít z nich další dýně, anebo je můžeme používat jako klasická dýňová semínka z obchodu. A teď tady máme nějaké naše recepty. Stačí spíš udělat jenom takhle, jenom jako, že zvedneš ruce. Já to mám říct? Ne, tak já to řeknu. A teď tady máme nějaké naše recepty. Aaaa! Ty děláš hup, hup. Musíš dělat. No, to tam nebudu dávat.